Jo, no, to je vždycky takový zaražení. Yeah. Show, Jana Krause, wow. Protože není to, my jsme akrobati, takže většinou před divákama jenom vystupuje, nemluvíme, v tomhle případě budu i mluvit, což je vždycky zajímavý, co ze mě vyleze. Vůbec, ale tak přemýšlel jsem, jaký okruhy by pana Krause mohly zajímat, což bude určitě naše skupina akrobacie, určitě vytáhne něco ohledně nějakých pikantních situací na jevišti, podle mě o tom, jak je to fyzicky náročné, co je proto potřeba udělat. No jsem zvědavý, jaký přijde otázky, možná se třeba dostaneme úplně někam jinam, než bych čekal. Já bych se ho zeptal, jestli s náma nechci jít do nějakého projektu. Divadelního samozřejmě. Akrobatickýho. Že potřebujeme do těch spodních věží, do těch, ty akrobaty, co jsou nejníž, tak potřebujeme silný a stabilní lidi, což pan Kraus bude. Ne, já tím, že se pohybuju na divadelních prknech, tak tu trému až tak už necítím, nebo za těch 10 let se člověk trošku obrněl, takže, ale samozřejmě, až teď bude sedět pan Kraus, tak možná třeba ani nepípnu.